Počkej, televize. No, tak já bych to zhodnotil ten dnešní den asi tak, že většina už udělá veliké pokroky, že třeba včera neuměla vyjet na vlek a dneska už vyjela. Třeba Verča. Ale já si myslím, že opravdu za ten týden, nebo necelý týden, jsme se opravdu hodně naučili, že ty, co na tom snowboardu třeba v životě nestáli, tak opravdu během 4 hodin se něco naučili. A myslím si, že se ještě něco určitě naučí, protože ještě máme 1,5 dne. Takže já si myslím, že třeba i Aleš se třeba něco naučí a jít. Ano, co nám to řekne? Ne, a já si myslím, že doufám, že se nám povede zítra i v pátek, tak jak se nám vedlo zbylý týden, takže já doufám, že vám to všem povede.